celkově, když to shrnu, tak si myslím, že ten zápas se skončil ze svojího remízu. Už to když to všechno shrnu, tak já si myslím, že ta remíza je nakonec zasloužená. Zpět to asi odpovídá podle toho zápasu. Я пошел там сам месяц по моему Je to nesmírně silný tým a je